One of the greatest deceptions in these last days. Jeden z největších svodů v těchto posledních dnech. Is for the Christian. Pro křesťany. To mistake feeling. Je zaměnit si pocity. An emotion. Emoce. As the marker. Jako znamení. Of genuine faith and conversion. Skutečné víry a obrácení. The Bible tells us in Romans 10 and verse 17. Bible nám říká o Římanům 10:17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Víra pochází ze slyšení, a slyšení z Božího slova. The foundation for all true faith. Základ pro veškerou pravou víru. Is the word of God. Je Boží slovo. Not your feelings. Ne tvé pocity. Not your emotions. Ani tvé emoce. But a firm belief. Ale pevná víra. And what God has spoken. V to, co Bůh řekl. And a complete dependence. A plná závislost. In God's faithfulness. Na Boží věrnosti. To fulfill every promise. Že on sám naplní každé zaslíbení. That he has given. Které dal. Every man or woman. Každý muž nebo žena. That has experienced righteousness in Jesus. Který prožil spravedlnost v Ježíši. Has had to establish. Potřeboval založit. Their faith. Svou víru. In the word of God. Na slově Božím. In this very way. Právě tímto způsobem. For instance, let's look at Noah. Například se podívejme na Noého. In Hebrews 11 and verse 7. Židům 11. kapitola 7. verši. The Bible tells us by faith Noah being warned of God of things not yet seen. Bible říká, že vírou Noé, když byl varován o věcech, které ještě nebyly vidět, he moved with fear. Se pohnul vpřed vírou. Prepared an ark. A připravil archu. By the which he condemned the world. Kterou odsoudil se. And he became the heir of the righteousness which is by faith. A tak se stal dědicem spravedlnosti, která je z víry. Let's take a little time to examine this. Pojďme se na chvíli podívat. Number one. Za prvé. Everything that Noah did. Všechno to, co dělal Noé. Was founded on faith. Bylo založeno na víře. And we already learned. A my už jsme se učili. That foundation of faith. Že základ víry is the word of God. Tím je vlastně Boží slovo. What word came to Noah from God? Jaké slovo přišlo od Boha k Noému? That caused him to move with fear. Které způsobilo to, že vyšel v bázni. Well, in Genesis chapter 6. V Genesis 6. kapitole. We're informed. Máme informaci. That God warned Noah. Že Bůh varoval Noého. That his spirit was not always going to strive with man and that we are flesh. Že jeho duch nebude donekonečna se s člověkem párat, protože my jsme jenom lidé. And that our days would be 120 years. Ale že naše dny budou 120 let. And because the wickedness of man was great upon the earth. A protože bezbožnost lidí na zemi je velká. And every imagination of the thoughts of their hearts. Byla velká a každá představivost jejich myšlenek, jejich srdce. Were only evil continually. Byla jenom zlá trvale. God was going to send a flood to destroy the world that then was. Bůh se rozhodl, že pošle potopu na tehdejší svět. Now this was a very strange warning that God gave to Noah. To bylo velmi divné varování, které Bůh dal Noémovi. Because protože during the days of Noah, během dnů Noého, they had never experienced rain falling from the sky. Nikdy nezažili, že by z nebe padal déšť. According to Genesis chapter 2, podle zjevení 2. kapitoly, the earth was watered with the mist that came up from the ground. Byla země zalévána rosou, která vycházela ze země. And now God was informing Noah. A nyní Bůh informuje Noého. That he was going to destroy the world with the flood. Že zničí svět potopou. Noah didn't wait. Noé nečekal. Until 120 years had completed. Až se naplní 120 let. And he saw a rain cloud forming. Viděl a až uvidí, že někde je tam deštný oblak. To believe the word of God. Aby uvěřil Božímu slovu. And start building the ark that he had instructed him to construct. On naopak vzal Boží slovo za své a začal archu stavit. Noah didn't wait.
Noé nečekal. To feel a raindrop on his face. Až ucítí kapku deště na svém obličeji. Before he believed that God's word was true. Dříve než by uvěřil, že Boží slovo je správné. No, Noé accepted God's word as true. Ne, Noé přijal Boží slovo jako pravdu. Before. Dříve, the warning came to pass. Než přišlo toto varování. And he started to do exactly. On začal dělat přesně. What God had commanded him to do. To, co Bůh mu nařídil, že má dělat. For 120 years. Po 120 let. Noah built an ark. Noah stavěl arku. Can you imagine? Dovedete si představit? During that 120 years. Během těchto 120 let. The devil might have been tempting Noah. Ďábel pravděpodobně Noeha pokoušel. This is strange what you're doing. To je divné to, co děláš. Many people don't even believe you. Mnozí lidé ti ani nevěří. It's year 119. Už máme rok 119. And you've never seen a dark rain cloud even begin to form in the sky. A ty jsi nikdy ani neviděl nějaký černý mrak na obloze. Of course the devil was tempting Noah. Určitě, ďábel takto Noého pokoušel. But Noah continued to work. Ale Noé pokračoval ve své práci. And followed the commandment that God had given him. A následoval přikázání, které mu Bůh dal. Because he believed the word of God. Protože uvěřil Božímu slovu. And his belief. A jeho víra. Which was revealed. Která byla zjevena. By his works of obedience. Jeho skutky poslušnosti. The Bible tells us. Bible říká, that it was accounted to Noah as righteousness. Že Noémovi byly připočteny za spravedlnost. You see, Noah didn't wait for failing. Víte, Noé nečekal, až se zklame. Before he obeyed God. Dříve, než začal poslouchat Boha. He didn't wait for some emotional experience. On nečekal na nějakou emocionální zkušenost. To believe that he had a connection with the Lord of Heaven. Aby věřil, že má spojení s Bohem nebes. He accepted the word of God that was given to him. On přijal slovo, které mu Bůh dal. By faith he moved in obedience. Vírou nastoupil na cestu poslušnosti. And when 120 years were completed. A když se naplnilo 120 let. Noah and his family entered into that ark. Noah a jeho rodina vstoupili do arky. And his entire family. Se svou celou rodinou. Was saved. Byl spasen. While the world around them. Zatímco svět kolem nich. Was dying. Umíral. Can you imagine? Dovedete si představit. When Noah and his family were inside of that ark. Když Noah a jeho rodina byli v arše. Can you imagine the sense of the feeling of relief? Dovedete si představit ten pocit úlevy? Can you imagine? Chápete to? The emotions of thanksgiving. Jakou museli mít vděčnost, that had filled their hearts, která naplňovala jejich srdce. Because God, protože Bůh used the ark, použil archu, to save them, aby je zachránil. You see, vidíte, although feelings, i když pocit, and emotions, a emoce, are never supposed to be used, nám nemáme nikdy používat, as the guide of our faith. Jako vůdce naší víry. When we exercise faith in the word of God. Když používáme víru v Boží slovo. It will produce feelings. Ona vyprodukuje pocit. Of happiness. Štěstí. Of joy. Radosti. Of thanksgiving. A vděčnost. The devil is seeking to deceive us. Ďábel se snaží nás svést. That we put feelings. Abychom položili pocity. And emotions. A emoce. Before faith. Před naše víry. But faith, ale víra, which is founded only in the word of God, která je založena jedině na Božím slově, that to is the foundation, je základem for godly emotions and feelings, těch čistých božských pocitů, that come as a product of obedience, protože ty přicházejí jako produkt poslušnosti, and a sense of God's pleasure, a pocit Božího potěšení. As we are partakers of Christ's righteousness. Tak, jak přijímáme Kristovu spravedlnost. May God help you. Ať vám Pán požehná. To live your life. Žít váš život. By every word that proceeded out of the mouth of God. Každým slovem, které Bůh zaslíbil ve svém slově. For faith comes by hearing. Protože víra pochází ze slyšení. And hearing by the word of God. A slyšení z Božího slova. And whether you like it or not. Ať se nám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.